Hasičák? Hasičák už to je. Já jsem ještě na těch kablech, když jsem byl mrtvej. A tam bylo to taky tak. Je protože zachraňují nás? Jakou si luxu, ale. Jeden, druhý, třetí. Pomaličku dáme zpátky. Druhou stranou. Krev nevidím, takže vypadá to, že nemá zraněný. Tu mít zraněnýho dáme límec, jo? Zradíme podej límec. Nevím, jestli Tam je, zkoušel tam, zdýchat. já jsem ho nechal v autě, tam je. Zkoušel? Mám obvazy, takže teď to zavážu, zafixuju celou tu ruku. No to je jasné. Když zavážu celou tu ruku, dám ti nějakým způsobem do nějaké dlahy a pomůžu ti vylízt, když můžeš. Tak, že tohle budeš mít vlastně. A ty teďka drží hlavu. Jdete? Ten jdete? Opatrně, opatrně. Nemá? Tak a teď spolu jdete ke zdravotníkovi. Normálně živýho. Chlapi, jak to vypadá? Jak to vypadá? Nemáme tep, nedýchá. Chlapi, vytáhnout límec na podložku. Sanitka už je tady, takže oni si rozdýchají. Nerozdýchají. Sanitka už je tady? Jo, sanitka už je tady, už jsem ji přizal první. Jede. Aha, teď už mají tu, ale tu druhou. Já jsem nedle... Pozor, to je tady vlasy jakýsi. Nůžky. To je od krve, ty vole. To je nadlouho, to je, děláme blbě, hoši. Neděláme to. Děláme blbě. Tak od toho to je. Jsme tři máme mrtví už. Na to bych se... Všechno v pohodě. Jo? Je to tam? Tak, hoši, dáme si. Drží to ještě, odsuneme sedačku, položíme si ji trošku. Tak, ona má zafišovaný krk, držím. Dones. Nějaký pytel, chlapi, na mrtv. Pojďme s deckou, jo? Přímo pod ní. Tak no, držu tam, jo? Držím tady. Tak držím. A já ho vytáhnu, jo? Tak, my máme venku. Pojď. Dobrý, pojďme ven. Jo, ven. Dobrý. Do bezpečí. Pohodíme. Jo, dobrý, tak teď je... Protože nedýchá za Jo, dobře. Tak, dobrý, to je vyřešení, to je, co teď, auto je zajištěné. Auto je zajištěné, nosí, je spojená baterka, všechno.